Rád bych vám ukázal, jak si připravit oblíbenou velikonoční nádivku. Těch receptů na tu nádivku je samozřejmě veliké množství. No já vám jako vždy se budu snažit ukázat ten, který mám já nejraději, který se mi nejvíc osvědčil. Co na to budu potřebovat? Já tady mám rozehřátou pánev, dám slaninu, kterou olestuji. Samozřejmě do nádivky se často přidává i třeba uzené maso, to je taky velice běžné. Můžeme to samozřejmě i nakombinovat. Tak já dneska použiju pouze tu slaninu. Nechám ji trochu zarestovat. K té zarestované slanině přidám cibuli. Necháme restovat zhruba tak 2 minuty. Ke slanině a cibuli přidám máslo. Teď musím říct, že to je spíš tak ne úplně na to, abych ho nějak přeškvařil nebo orestoval nebo cokoliv jiného. Spíš, aby se mi jenom rozpustilo. A já k tomu během krátké chvilky přidám i mléko. To mléko je samozřejmě na zalití těch usušených housek, které tady mám připravené v misce. A podle mojí zkušenosti není dobrý, aby bylo úplně vařící. Takže ho spíš nechám jen tak ohřát. Máslo se rozpouští, jen co bude skoro rozpuštěné, tak přidám ještě to mléko. Proč není dobrý, aby bylo úplně vařící? No mám tu zkušenost, že když to naleju. Bo udělal jsem párkrát na tu chybu, že jsem to vroucí mlíko nalil na tu housku. Co se mi stalo? Ta houska, kde jsem to nalil, tak se mi úplně jako rozmáčela. To nebylo vůbec dobrý. Když je to mlíko jenom přihřátý, tak se ta houska hezky nasákne a nechává si tu svoji strukturu, což je potom pro tu nádivku lepší. Máslo je rozpuštěné. Mlíko se samozřejmě v té teplý pánvi rozehřeje nebo ohřeje během chviličky. Můžu to takhle nechat. Já tady mám veku nakrájenou na kostičky, dosušenou v troubě. Když mám staré rohlíky, tak nakrájím rohlíky. Já jsem to rozdělil do 2 misek, protože je toho poměrně hodně. Později to smíchám dohromady. Tady v té fázi také osolím. Samozřejmě tím, jak tam máme tu slaninu nebo to uzené, tak nesolíme tolik. Trochu pepře. Muškátový oříšek. Já tady mám teď zblanžírované listy mladého špenátu. Trochu pokrájím. Samozřejmě nádivka se velice klasicky připravuje také z mladých kopřiv. Musíme mít ovšem to štěstí, že ty kopřivy již rostou, což většinou, když Velikonoce jsou v takových těch pozdějších termínech, tak většinou vyjde. Ale občas se taky stává, že je tuhá zima, hodně sněhu, Velikonoce jsou brzo, tak je dobrý být připraven na tu variantu, že kopřivy ještě nemáme. Já tady mám ještě petržel. Žloutky. Promíchám. Nádivka už se hezky proležela. Vidíte, že už jsem to smíchal do jedné misky. A teďko uvidíme, jestli se mi to do toho vejde s tím sněhem. Já doufám, že jo. Při té přípravě toho receptu budu pracovat rukama. V každém případě, vždycky, když dáváme ten bílek nebo ten ušlehan sníh, tak abychom měli pracovat jemně, abychom ho moc nerozbili, protože ušlehan bílek tam dáváme proto, abychom dodali tomu pokrmu jemnost. Aby nám to celé naběhlo a zůstalo hezky nadýchané, proto musíme být opatrní, abychom ten bílek moc nepoškodili. Já to nechám ještě chvilku odstát a mezi tím si za prvé umyju ruce a za druhý připravím formičky. Já jsem si říkal, že těch formiček použiju trošku víc druhů, abych vás inspiroval na to, jaké máte všechny možnosti při přípravě té nádivky. Vzal jsem si schválně takovéhle porcové misky. Abychom tu nádivku z toho potom dostali, tak je potřeba samozřejmě vymazat. Já tady mám jednoduše rozpuštěné sádlo. Formičku vymažu. Je dobře takhle po těch okrajích. A potom ještě vysypu strouhankou. Druhou formičku, kterou tady mám, taky lehce vymažu tím sádlem, ale jenom proto, aby mi tam ulpěla folie, kterou mám tady. Je to klasická kuchyňská folie. Dá se použít také na pečení, ovšem pouze do nějakých 130 stupňů. Aby se mi to nelepilo na ruce, tak použiju utěrku. A tím, jak jsem tu formičku vymazal, tak potom ulpí ta folie hezky na té formě. Takže to bude druhá varianta. A potom tady mám ještě takovouhle klasickou formu. Pokud nám ještě zbyde nějaká nádivka, tak jednoduše vymažu sádlem. Spíš ho tam takhle naleju a vleju ho potom zpátky. I tady bych ještě doporučil použít tu strouhanku. Do takto připravených forem plníme tu nádivku. Tady ta porcová, ta se mně osobně velice líbí, protože po upečení je to v podstatě takový dortík. Ten důvod, proč jsem to dal do té folie, je za prvé ten, že se vám ta nádivka potom snadno vyklopí, ale za druhé já tu nádivku tou folií i přiklopím, zhruba takhle.
ještě jednu vrstvu. Díky tomu, že ta nádivka je v té folii, tak zatímco tady ta bude taková ta klasicky pečená, nahoře křupavá, uvnitř vláčná, ale trošku taková vysušenější, tak tady ta v té folii bude nádherně vláčná. Podobně, jako bychom ji vařili například v páře. Všechno ostatní přijde tady do té velké formy. A tu můžeme samozřejmě klasicky upíct, anebo také přiklopit, aby byla, jak jsem říkal, trochu vláčnější. Já, protože úplně nejčastěji vařím v profesionální kuchyni, tak jsem zvyklý tady tu nádivku připravovat na 130 stupňů. Mám vyzkoušené, že tady ty menší trvají zhruba půl hodinu a tady ta větší bude samozřejmě trvat o trochu déle. Je potřeba ovšem v domácích podmínkách vyzkoušet, jak peče vaše trouba. Troufám si tvrdit, že budete muset trošku zvýšit tu teplotu, možná na nějakých 150. A teď už nezbývá, než počkat, než se nám nádivka upeče. Čas uplynul, jdeme pro nádivky do trouby. Tak, jak vidíte, samozřejmě naprosto ideálně nechat tu nádivku trochu odpočinout, úplně takhle zatepla, je samozřejmě trošku komplikované s ní pracovat. Nicméně já bych i tak vám rád ukázal, jak vypadá po vyklopení. Většinou, když počkáme tak 5-10 minut, ta nádivka bude pořád ještě krásně teplá, tak samozřejmě to potom půjde velice dobře. Ona tím, jak je křehká a jemná, tak se teoreticky může i stát, že by se mohla rozbít. Nestalo se tak. Díky tomu, že jsme to dobře vymazali a vysypali tou strouhankou, tak máme nádivku neporušenou. Já ji i takhle nakrojím, ale to samozřejmě opravdu je daleko lepší, když trochu počkáme. Takže to by byla ta jedna. Potom tady máme tu v té formičce. I tady samozřejmě přímo takhle zatepla, minimálně opatrně na ruce. Rozdíl mezi tou první a tou druhou bude hlavně v tom, že tady ta pečená v té formě a v té folii je daleko vláčnější a nemáme tam takovou tu zapečenou krustu. Vidíte, jak je nádherně taková jemná, vláčná. To se myslím taky docela povedla. Potom samozřejmě máme ještě tady tu větší a tu už bych možná nechal být, protože při tom vyklápění takhle zatepla bych ji pravděpodobně úplně rozbil. V každém případě já vám děkuju moc za pozornost, doufám, že si tady ten recept na tu velikonoční nádivku oblíbíte a mě už nezbývá, než vám popřát krásné Velikonoce.